Po prázdninách se můžete těšit opět na 10 rokových klipů a diváckou soutěž plnou skvělých dárků. VIP hostem bude tady Jirka Urbán, spoluzakladatel český metalový legendy Rakajn. Bude to palba, buďte u toho. Váš hlas rozhodne, kdo půjde dál. 1. září od 5 odpoledne tady na Očko Star. Čau. Nazdar. Příjemně strávenou hodinku s českými rockery v pořadu TV Rock Paráda vám přináší pivovar Sviany. Pivovar Sviany.cz